Tada! Čest jak pes, přátelé! Zdravím vás s dnešním dílem o ojeté motorce, neboli ojeté motosáklu Yamaha XSR 900. Je to, takový, dle mýho názoru, takový jako neo-retro, neo-kafičko, jasně. A mě ta motorka leze na nervy trošku, i když je to jako boží dynamit. A já teďka vyspovídám Honzu a pak si k tomu řeknu nějaký i názor. Honzo, ahoj, čau. Čest jak pes, pěťáka. A pověz mi prosím tě, jak jsi s tou motorkou spokojený, jak se k ní jezdí a proč jsi ji koupil? Jak jsem s ní spokojený? Jsem s ní spokojený, jede to hezky. A kupoval jsem si hlavně kvůli tlumičům, protože předtím jsem měl XSR 7 a to bylo na mě hrozně měkký, ty tlumiče. A nebylo to ono, tohle to je podstatně lepší. Věřím. Co se týče toho motoru, souhlasím, že to trošku prej víc jede. Jede to jak píchá smíně. Je tam zabalený dynamit. Je to nafetovaný a jsou to tři válce a jsou zatraceně nasraný. Nicméně, co se týče podvozku, tak já musím říct jednu věc. Můžu tě zase poprosit? Jasně. Děkuju. Že mi to dost leze na nervy, protože to je neklidný. Jedna, úplný šílenství, dva, pořád stejný šílenství, tři, trochu menší šílenství. Super. Takže furt jako honíte kolo nad zemí, prostě je to neklidný, ve 170 se to snadno rozkymácí. Milí vývojáři od Yamahy, je to asi jak 30 let, co jste udělali Vmaxe a jako furt nic, jo? Umíte udělat R1, jo? Ta funguje docela dobře, bych řekl, ale ne každý si ji potřebuje kupovat. Co kdybyste trošku tohle z toho Knovhof zapojili při vývoji něčeho, co si myslíte, že bude fungovat jako Café Racer? Pojďme se podívat, já si to vemu zase do ruky, jo? Pojďme se podívat třeba tady na tuto, jo? Café Racer, OK, ta nádrž má hezký tvar, jo, prima, ale když si na ní vlezu, to mě rozčiluje, tak je tlustá. Stoupnu si do stupaček a je to tlustý, prostě nejezdí se mi na tom dobře ve stupačkách a potřebujete si vyvětrat kraslice, to je snad jasný, ne? Další věc, budík nepřehlednej, můžem to rozsvítit, můžem, než tam najdu prostě jako jaký mám mod, jaký mám kontrolu trakce, kontrola trakce se přepíná, tady dá se zaplať pánbu i vypnout, ABS bohužel ne, nechápu, a tady máme mod, že jako přepneme si mod ABC, teda ne A, to je nejostřejší reakce na plyn, leze mi na nervy, Bčko, to je jako vlídný a zase je to zdechlý, standard, dá se s tím žít, jo? Nakonec jsem si tam stejně nechal Ačko, protože jsem prase a baví mě, když je to ostrý. Tamhle jdou nějaký motorkáči, tak zpátky k tomu. Takže teďka to zhasnu, jo, a ještě bychom to mohli nadlábnout, že jo? To nadlábnu. Je tam vejfuk a Krapovič. Jasný? Chceš vytočit souseda, pozici Akrapovič, to je jasný, zasnem to, tak, krásný světýlko zadní, jo, to souhlasí, prima všechno, nosič, perfektní, brašna, stylová, rozumíš, to prostě, jako, ty krásní dřevorubci to potřebujou takovýhle, jo, ta motorka, prostě technika, jo, a najednou něco jako kožená brašna. Z textilu se zalisovaným volem prostě, jo. Ale naštěstí tam je teda zip a on za to je prej vapkou, takže se to celý nějak zdrclo a jde to blbě zapínat a větrem se to prej občas otevře. Takže ten zip dost funguje dobře, to je jako perfektní doplněk. Dá se to i jako vzít jako brašna takhle, že to snadno odendáš. Perfektní! Tak jo, světlo. To je jako pozitivní, že třeba ty držáky se inspirovaly těma dvěma otvorama v držákách světla od Hondy NTV 650, kterou shodou okolností vlastním. A tak to je jako plusový bod. To světlo tam vypadá jako třešeň na dortu. Dobrý. Hlavně by mě zajímalo, který kafáč kdy v historii měl nějakou krabičku s elektronikou, či bůh ví, co tam je. Jestli se tam dá i dát nějakou cigára, tak to je na imbus, tak nevím, co tam je. Prostě nevím, no, jako je to kafáč, není to kafáč. Já bych si jako pohrál s detailama ještě trošku. Tady jo, prostě čumíte furt tam na nějaký drátky a hadičky. Takže tak. Myslím, že to má antihoppingovou spojku. Kontrola trakce se rozhodně hodí, protože se aspoň nevykosíte. Honzo, můžu tě ještě poprosit, když jsem teda, doufám, že
se nezlobíš, ale zeptám se tě ještě, kolik to žere? No, když se jezdí rozumně, tak do 5 litrů, a když se jezdí nerozumně, no tak i kolem 6, 6,5 to zvládne. Zdeni, co si o tom myslíš, ty o té motorce ještě? Já si myslím, že to teda žere o něco víc. Když se za to hodně tahá, tak si myslím, že to zbaští i těch 7, 7,5. No. Kole to, jak jsme tankovali dneska, takže bych řekl, že ta spotřeba, protože Péťa za to tahal. Ne, já ne. A nám celou nádrž. Ale teď, jak jsi to řekl, Péťa za to tahal, tak to vypadá, že máš za sebou svatozář. Ne, ne, já netahal, ale je pravda, že s tou motorkou jste na každém horizontu na zadním kole. A to může být úplně malinkatý horizont, jo. Takže je to velká zábava. Ale já si myslím, abych to uzavřel, jestli tě můžu poprosit. Abych to uzavřel, tak já si myslím, že tahle motorka rozhodně není pro někoho, kdo je začáteční. A kdo se jako chce nebát. To není. Do toho je třeba ta ZK 900, a to si myslím, že v přímém srovnání. Když řeknu třeba Duke 790, perfektní, přesnej, ale takový trošku hrrr. Tohle z toho není tak hrrr, ale je to úplně psycho prostě. Bojím se o svůj život, jo. Takže, Potom tam máme v této kategorii tu ZK, to je zase, no pojď, já si tě pohladím, jo, to je úplně pohoda. Nejlepší v té kategorii je asi ten Triumph Street Triple. Když kámoš s ním máte nějaký starosti s tím RSem kvůli tomu quickshifteru a tak, slabý ventilový pružiny a píp. Je to takový složitější trošku, ale jinak stejně by si ho asi koupil znova, říkal. Ale my ho ještě otestujeme a ten motor doděláme. No a potom, co ještě jsem chtěl říct, v této kategorii Monster 8.2.1. No, je to takový krasavec a funguje, kontrola trakce, všechno dobrý. Takže tohle si myslím, že je král bordelu. Je to král bordelu v této kategorie. A já už se s váma rozloučím, odebírejte tenhle kanál, dívejte se na pohádky, hrajte Pexeso, odebírejte mu Instagram a Facebook, najděte si, jak se jmenuje. A kdo chcete kurz bezpečné jízdy a abych vám pomluvil vaši motorku, ozvěte se mi na moje telefonní číslo, který najdete úplně ve spod stránky www.jezdilíp.cz a koukněte se na film Twist of the Wrist Bible zatáčení, ať si nemusíme 4 hodiny povídat o tom, jak na motorce co funguje, budete to rovnou vědět. Ahoj.